Jan Veleba do finále sprintu mužů nepostoupil. Honzo, vy jste před závodem napsal na svůj Facebook, že poběžíte raketu. Tak byla to raketa, nebo jak vůbec hodnotíte svůj závod? Tak raketa to bohužel nebyla, no. Musím říct, že jsem věřil v lepší čas a po startu, po prvních krocích jsem si myslel, že to bude skvělý, protože jsem cítil, že běžím docela vepředu. A po pár krocích jsem tam udělal nějaký blbý krok, trošku mě to rozhodilo a nedostal jsem se úplně do svého běhu, což je jako škoda. A samozřejmě raketa by byla kolem 65 mýho osobáku, to se nestalo, běžel jsem, řekl bych, za očekáváním minimálně mým. A myslím si, že je to škoda, protože na to finále, ať jsem si myslel, že bude potřeba rychlej čas, tak si myslím, že zas tak jako rychlej potřeba nebyl. A cítil jsem, že jsem v kontaktu s tím čelem, nemyslím Kiltyho, myslím ty ostatní kluky, co tam běželi.